hustý. Ani hrozba ze stínadel neodradila rychlé šípy, aby se znovu neponořili do tajemného bludiště stínadelských uliček. Stínadla se podobala jedinému rozdrážděnému úlu. Na každém rohu stály hloučky živě rokujících bontů. Tmou se ozýval bezeslovný zpěv a pískání stínadelského nápěvu, písně, kterou vontové užívali vždy před velkými událostmi. A dnes zasedala vonská rada. Ve zmatku a vzrušení nikdo nevěnoval rychlým šípům pozornost, a tak se snadno dostali do hřbitovní chodby a tou až do chrámové lodi svatojakubského kostela. Jdeme pozdě, už začali. Pojďme trochu blíž, ať slyšíme. Tedy kdyby nás tady přistihli vontové, tak je s námi konec. Neboj se, hlídají kostel ze všech stran. Tiše! Buďme svorní! Žlutá je barva naše! Přátelé a kamarádi, doba mého vedení stínadel se chýlí ke konci. Tradice žádá, aby v čele vontů stál někdo mladší, než jsem já. Je třeba určit mého nástupce. Myslím, že se velkému boji už nevyhneme. Celé zákostelí i ohrady a ulice modrý jsou pro losnu. Ale všechny ulice směrem na druhou stranu, i rybí trh, jsou pro mažňáka. Nevím, co na tom mažňákovi vědí. Několika ulicím koupil nové kopací míče. Za úzkou uličku zaplatil nějaká rozbitá okna. Je záhada, kde na to bere, ale rozdává plnýma rukama. To se samozřejmě rozkřiklo a teď mu přeje už hodně ulic, které od něj nic nedostali a taky nedostanou. Ale to přece není správný, teď on si je kupuje. Vždycky jsme volili velké bonty podle toho, jakými byli a co uměli, a ne podle toho, co kde komu dali. Tomu lze těžko zabránit. O velkém vontovi rozhodne boj mezi Losnou a Mažňákem. A já věřím, že Losna z něho vyjde jako vítěz. A bude to zas takový boj jako naposled před 6 lety? Pozoruji, že upadá zájem o vonskou minulost. Někteří vontové ani nevědí, kdo byl první velký vont. Proč nosí žlutý špendlík? Musí se znovu obnovit svátek vontů a večery světel. Nový velký vont musí naší tradici pozvednout a sjednat jí zaslouženou úctu. Tak tedy, nejprve provedeme zkoušku znalosti stínadel. Jako druhý bod bude zkouška chytrosti. Třetím boje bude osobní zápas mezi Losnou a Mažňákem. A potom přidáme bod nový, velmi těžký. Každý ze soupeřů bude muset donést nějakou zajímavost, která se váže ke stínadlům či k vonskému hnutí a kterou nikdo nezná. To je vše. Sdělte Losnovi a Mažňákovi podmínky boje. Buďme svorní! Žlutá je barva naše! A jsou pryč. No pánové, to je teda gol. Rychlé šípy na tajném zasedání vonské rady. Normální vont by dal Bůh ví co za to, aby tady mohl být třeba jenom chvilku. Až tohle napíšeme do tamtamu, tak se vontové zblázní. Buď ticha, něco se tam děje. To nic, to asi vontové uklízejí jenom stůl a lampiony. Chvíli tady ještě počkáme. Pane, člověče, oni se snad perou nebo co? Někoho sem vlečou. Nebudu si na něj hrát, budu za něj zvolen. To by se stalo Mažňák umřít, nebo se odstěhovat. To je Losna, určitě Losna. Přepadený a zavlečený jsem Mažňákovými přívrženci. Budu bojovat s Mažňákem a vyhraju. Na to seš ještě moc slabý. Držte ho, tu máš. Jsi ostuda vontu. Já, Otakar Losna, budoucí velký vont, nepřipustím, aby byl mezi námi vont, který dokáže mlátit někoho, kterého ostatní drží. Kolo tě to přejde! Losna se jim přeci nemůže ubránit. Měli bychom mu nějak pomoct. Ale jak? Nezapomeň, že jsme ve stínadlech a on je vont. Možná, že bude proti nám? On to pochybuje. Podívej, už mu teče krev.
A oni toho pořád nemají dost. Co chceš dělat? Vyběhneme ven. Budem křičet. Oni si budou myslet, že je tady 10x víc losnových přívrženců. A utečou. A když neutečou? To se uvidí. Tak kupředu. Ulice Modrých na zdou, kamí! Jděte jim cestou! Losné v nebezpečí! Chyťte je, za nima! Kdo jste? Já vás neznám. My nejsme Vontové. Jsme tady, abychom tě zachránili. A nebo oklamali. Jak jste se odvážili do Stínadel? Nebudem se hádat. Ale až Vontové přijdou na to, že je nás tady dohromady jen 5, tak se vrátí. Stejně jsme v pasti. Ven se dostaneme jenom vyndanou deskou v hlavních dveřích. A tam jsou Mažňákovy hlídky. Známe ještě 2 jiný východy. Pojď honem. Zavři dveře a rozsviťte. To je asi ta chodba, o který se Mažňák chlubil, že ji objevil. Tím asi vyhraje velký vonství. No, jedním bodem programu boje je přinést nějaký objev, který by se týkal Stínadel. Jak to víte? Když já jsem se to dověděl teprve před chvílí na ulici od Vonské rady. V každém případě máš stejný objev jako Mažňák. To je pravda. To už je vaše druhá dobrá služba, kterou mě prokazujete. Proč to vlastně děláte? Chceme, aby si zvítězil nad Mažňákem. Ani teď to není jistý. A proto musíš přijít ještě s něčím, ještě s jiným objevem. A vy o nějakým víte? Můžeme tě naučit, jak dostával tleskač ježka z klece ven. Vy umíte vyndat ježka z klece? Od smrti tleskače ježek venku nebyl. To znamená, že pak budu moct ježka před celou Vonskou radou vyndat. Co jsi řekl? Že budeš moci ježka vyndat? To je tedy, on je tedy na světě, kde je? Mluv přece, ne? No co? Stejně byste na to dřív nebo později přišli. Před několika lety tleskačů v hlavolam někdo někde našel. A od té doby slouží jako talisman. Jako odznak velkého vonství. A ho vždycky velký vont, a když odstupuje, tak ho předá jako odznak hodnosti svému nástupci. Tady začíná hřbitovní chodba, která končí v jakémsi obyčejném domě. Hřbitovní chodba? Les, uvidíš. Naučíme tě teda ježka z klece vyndávat. Ale máme podmínku. Před Vonskou radou ho vyndáš jenom jednou. Potom ho do klece vrátíš a vyjmutého ježka nedáš z ruky. Druhé vyjmutí a vrácení ježka provedeme my sami, v tvé přítomnosti. Ale ještě ten večer, kdy budeš zvolen velkým vontem. Platí? To je všechno. To vám klidně můžu slíbit. Slibuju vám to. Ale nechápu, co z toho budete mít, že zrovna po druhý chcete vyjmout ježka vy. Nemůžem ti říct svý důvody, alespoň ne hned. Kdy se koná volba velkého vonta? Příští sobotu v 5 hodin odpoledne v chrámu u Jakuba. Dobrá. My tam budeme. Víte, je takovej zvyk, že odstupující velký vont ohlásí na náměstí před kostelem, jak dopadla volba. To trvá asi 5 minut. Po tu dobu je nový zvolený velký vont v chrámu sám. Když vyhraju, budu mít už v té chvíli ježka v kleci. V tu dobu můžete přijít a vyndat si ho z klece třeba 10x. To by šlo. Ale teď ten návod. Tak si piš. Když natočíme nejdelší osten ježka tak, aby vyčníval z klece nejširším jeho otvorem, posuneme ježka do poloviny výšky klece. Pak točíme ježkem tak, až na protilehlé straně vyčnívajícího ostnu dostaneme do kolmé polohy 2 jiné ostny. Toužebně očekávaný den, sobota, konečně nadešel. Dnes tedy, jestli Losna nelhal, uvidí rychlé šípy ježka v kleci a když všechno vyjde, získají plán tleskačova úžasného vynálezu. Každý věděl z tamtamu, že dnes bude volba velkého vonta a že se na ní rychlé šípy nějakým nepochopitelným způsobem dostanou. Omlouvám se, že jdu pozdě, ale před rozdělovací ulicí jít nemůžem. Tam je peklo, tam se to mele. Jsou tam snad 100 vontů a čekají na nás. Už je několik rozbitých oken. Vontové házejí na druhou stranu kameny. Dokonce jsou tam i četníci. No tak co budeme dělat? Musíme jít jinudy, oklikou přes Bekov. Ale to je dost daleko. Když poběžíme,
tak to ještě stihnem. Pojďte. Budeme v Bekově. Potom zahneme ke Stínadlům. Tak přede mnou o rychlejší pech mluvit nesmíte. Jsi u nás nebo u rychlejší pů? Počkejte. Au. Zastavte, tady se mluví o nás. Nejsem u rychlejší pů a vy to víte dobře. To je přece červenáček. Pojďte se tam podívat. To bych jim prozradil to vaše odposlouchávací zařízení v klubovně. Tak my máme odposlouchávací zařízení. Au. Slyšeli jste? Au. Teď už je mě to jasný, jak dostávali zprávy do sběrače. Rychlé šípy změnili termíny svých schůzek. Ty jsi na to neřek. Jau. A bydlíš v tom domě, to pak můžeme odposlouchávat, jak chceme. Já nevím, říkám vám. Mlč! Au! Jsi zrádce, všechno si prozradil. Jau. Jako se zrádce s tebou naložíme. Já už to nemůžu vydržet. Jau. Ten tam. Tak co pak se tu děje? Pan Plíhal a pánové ze sběrače. Tak jaké pak máme odposlouchávací zařízení v klubovně, co? No, starejte se o sebe, jo? Taky, že se staráme. Tak bude to. Já vám to klidně řeknu. Stejně. I když už u vás nejsem, tak mě to štvalo. Pod oknem v klubovně máte prostrčenou trubku ve zdi. Jeden konec vede do zahrady a druhý konec těsně pod kamna. Takže není vidět. A tou kluci ze sběrače odposlouchávali, co se u nás, teda u vás děje, no. Jo, tak se tedy dostávali zprávy do sběrače. A my jsme si mysleli, že jsi to byl ty, když jsme tě viděli tenkrát utíkat ze Stínadel a ty si nám vůbec nic neřekl. Ale já jsem o té trubce přece vůbec nevěděl. A tenkrát jsem šel napřed do Stínadel, abych tam snad něco objevil, abych se vám mohl pochlubit. Já vím, byla to blbost. A když pak pro mě nebyl ten špendlík... Nemůžeš se divit. Já vím, ale já jsem nevěděl, že jste mě viděl, jak utíkám ze Stínadel. A tak jsem si myslel, že se mě chcete z nějakého neznámého důvodu zbavit. A pak, když jste mě řekli, že o té cestě víte, mě to hrozně urazilo, že byste to mohli považovat za zradu. No, jen se tady nerozbreč, kluci, jdem, pojďte, co bysme tady dělali, už tady stejíc. Chodil jsem potom se sběračem, byli jsme i ve Stínadlech, ale nikdy jsem nic, i když u vás už nejsem, nikdy jsem nic z vašich klubovních věcí nevyzradil, nikdy, to mi věřte. A proč už u nás vlastně nejsi? Já nevím, já to nevím. Nevíte ani, jak moc jsem se chtěl k vám vrátit. Já jsem chtěl... Byla to i naše vina. Ale já teď nevidím důvod, proč by rychlých šípů neměl mít zase 5 členů jako dřív. Vy byste chtěli. To víš, že jo. Tak já tě vítám domů. Pánové, jestli vám to neuniklo, tak právě teďka začal boj o velké vonství. A jestli chcete stihnout aspoň jeho závěr, tak musíme běžet co nejrychleji do Jakuba. Mažňák vítězí nad Losnou ve zkoušce síly. Za boje je tedy nerozhodný, protože oba soupeři mají je to von. Pěti vody. Ten von se slepé uličky, to je Mažňák. Takže my jsme ho vlastně dovedli ke hřbitovní chodbě. No to je teda... Přichází poslední část boje. Úkol je vám známý. Nuže, kdo z vás má nějakou novou, neznámou věc, vztahující se k historii Stínadel nebo konskému hnutí? Já taky. Ale navrhuji, aby každý z nás svou věc napsal na papír a tobě předložil. Mohlo by se stát, že bychom měli věc stejnou. A kdyby jeden z nás ji tady nahlas vyslovil, nevěřili byste tomu druhému, kdyby řekl, že objevil stejnou věc. Byla by to sice velká náhoda, kdybyste měli věc stejnou, ale musíme se vším počítat. Vyhovuji tvému návrhu. Vezměte si papír a pište. Teď to přijde. Oba prozradí hřbitovní chodbu. Doufám, že se hned nepůjdou o její existenci přesvědčit. To by byl mér. To by nám odřízli cestu zpátky. To je neuvěřitelné. Náhoda se skutečně stala.
Vždyť máte oba stejný objev. To není možný. Bylo to až do této chvíle mé tajemství. Tak vidíš? Asi nebylo. Oba nám sdělují svůj objev. Našli chodbu, která spojuje kostel svatého Jakuba s domem číslo 27 v Maternově ulici. Objev je to důležitý, blahopřeji vám. Později se všichni půjdeme do chodby podívat. A teď, když je stav zápasu nerozhodný, přistoupíme k volbě velkého vonta losem. A co kdyby měl někdo připravenou ještě jednu věc podobného rázu? Tak by se stal mým nástupcem on. Ty ještě něco máš? Nevěřte mu, nic nemám. Je to podvodník. Ano, mám. Bude-li tvůj druhý objev alespoň tak závažný, jako byl první, staneš se velkým vontem. Tak mluv, co máš? Teď to přijde. Tak tiše, buď ticho. Já znám způsob, jakým Jan Tleskač vyndával Ježka z krze. Co jak na to přijde? Tiše, sedněte si. Otakare losno. Jestli je to pravda, jestli skutečně Ježka z klece dostaneš, budeš velkým vontem ty, i kdybys všechno ostatním dnešním boji prohrál. Jsem ochoten vám to dokázat. No, sice podle zvyklostí nemá dostat Ježka v kleci do ruky nikdo jiný než velký vont, a to ty ještě nejsi, ale jak jinak můžeš dokázat své tvrzení? Slib mě však jedno, že nebudete chtít, abych vám půjčil výmutého Ježka do ruky, nebo abych vám výmutí ukazoval ještě jedno. Slyšíš? Všechno jde přesně podle plánu. Je to sice podivné, ale věříme ti, že nás nějak neoklameš. Dávám ti svolení výmout Ježka z klece. Zde máš Tleskačův hlavolam. A dokaž nám, že jsi jeho dobrý posmrtný učeň. Zjev nám jeho tajemství a vysluš si tak velké vonství. Podívejte, opravdu existuje. On mu dává Ježka v kleci. No tak, dělej. Když natočíme nejdelší osten Ježka tak, aby to nebude fungovat. Nebo co když udělá někde chybu? Určitě se návod naučil dokonale z paměti. Co s tím tak dlouho dělá? Si to nejde. Mám ho, podívejte. Ježek je venku, viděli jste ho někdy takhle? A teď zpátky. Musíš ho dostat ještě zpátky. Vyhráli jsme. Losna bude velkým montem. To je úžasný, za chvíli budeme mít Ježka my. Tady je. Zase v kleci, prosím. U nikoho z nás nebude lépe uschován, než u toho, kdo s ním umí tak zacházet. A nikdo si nezaslouží být velkým vontem než ten, kdo tak dlouho hledané tajemství ovládá. Otakare losno, můj nástupče, předávám ti velké vonství i s jeho symbolem. Veď stínadla, jak nejlépe umíš. Postarej se, aby vontové ctili své tradice. Rozhodně ne! Podívej, to je ten chlap ze slepé uličky, jak nám psal o deník. Jedině můj syn bude velkým vontem. Chtějí ho celá stínadla. Antonín Mažňák musí být velkým vontem. Jedině on má právo na Ježka v kleci. Hlavolam mého bývalého učně. Sem si! Ale co to děláte? Vraťte ho! Za ním! Ukradl hlavolam! Běžejte za ním! Pozor, utíká sem! Jde asi do chodby! Honem, tady pod schody! Pojďte se tam podívat, ale opatrně. Teď už je jasné, kdo byl ten M. Bývalý mistr Jana Tleskače. Mažňákův otec. Podívejte, spadl do stoky. Tahaj ven. Nemáte hlavolam. Dejte ho sem. Nemá. Tam. Ve vodě. Upustil jsem ho. Někde tam je. Člověče, víte, co jste udělal? Víte vůbec, co teď bude? Já nevím. Já... Tak to je konec. Z téhle stoky, ve který bahno pořádně kam teče, nikdo už hlavolam nevyloví. Nemáme tady už co pohledávat. Můžeme jít. Je opravdu konec. Ztráta Ježka v kleci způsobila ve stínadlech rozvrat. Vonská rada se ještě několik hodin snažila udržet běh událostí ve svých rukou, ale marně. V dalších dnech došlo k velkým potyčkám mezi přívrženci Losny a Mažňáka.
Rozkřiklo se, že posvátný talisman stínadel zmizel v bezedných hlubinách stoky svatojakubského kostela. Tím také zmizela úcta k celému vonskému hnutí. Každý si dělal, co chtěl. Tolik obdivovaná soudržnost vontů se pod tlakem událostí sesula jako stavba z karet. Odstoupivší velký vont odešel znechucen z vonského hnutí. Nepomohlo ani, když se Losna dobrovolně vzdal velkého vonství. Boje mezi ulicemi pokračovaly a počet ulic, které chtěly mít úplnou samostatnost, stoupal. Tleskačův mistr M, Emanuel Mažňák, draze zaplatil za svou touhu zmocnit se vynálezu svého učně. Když spadl do stoky, spolkl několik dřků této otrávené hnící tekutiny. Nakazil se nevyléčitelnou krysí žloutenkou. 17. dne M zemřel na celkový rozklad krve. A sebou do hrobu vzal i vysvětlení posledních chvilek Jana Tleskače. Brzy po závěrečných událostech napadl sníh a bílé sporty rozptýlily mysl všech účastníků tohoto příběhu. Tajemná stínadla se uklidnila a stala se obyčejnou čtvrtí. Na jak dlouho? Kdo ví?